Ahoj, jmenuji se Šimon a jsem bývalým studentem na AFS programu, který jsem absolvoval v roce 99-2000 ve Spojených státech amerických. Během toho programu jsem se docela pěkně otrkal, což je asi ten největší přínos, kromě toho, že člověk si teda může přinést i jazykovou výbavu a to, že prostě člověk si mohl věřit, že ty věci zvládne. Museli jsme tam letět sami, musel jsem letět zpátky, musel jsem se umět sám prostě o sebe postarat v cizí zemi, v cizí řeči. Takže jsem si vyzkoušel to, že na to mám a že to zvládnu. Což byla velká výhoda, velký rozdíl oproti lidem, kteří tuhle příležitost neměli. A seznámil jsem se tam se spoustou lidí z celého světa přes fenomén Facebook, v nějakým kontaktu jsme, víme jeden o druhým. Tato zkušenost mi samozřejmě pomohla i v práci, protože oproti třeba starším kolegům, kteří tuhle příležitost neměli, tak já měl tu jazykovou vybavenost, což mi umožnilo mít třeba i zajímavější práci. Každému to doporučuji.